Nejprve dívka, která přede mnou uteče, a teď tady ta stará dáma, která mi tvrdí, že nedělám dobře svoji práci. A když jsem se stal ideálním příkladem kluka v kategorii jak se nedělá první dojem. Historie je však historie, pojďme se bavit o přítomnosti. A děkuji. Dobře. Mája. Takže proč jste přidali to slovo místy k jejímu jménu? Není to trochu divné? Dobrý pane! Ano? Jak si opovažujete být tak zprostý a bez respektu vůči Mystic Mai? Já se omlouvám. Musí být jmenována s jejím pravým titulem. Dobrý muži. Jo, říkal jsem dobrý muži. Musíte jí říkat Mystic Maya. Takže místo Mystic Mai... je to krev. Cože? Krev? Mystic Maya v sobě nosí krev mistra. A popravdě řečeno, je jediným posledním žijícím. Pouze jediným žijícím, co to má znamenat? Mystic Maya je poslední pravoplatnou členkou, nebo jakože... Ne, poslední pravoplatnou nástupkyní, nebo něco takového, techniky vyvolávání kurej. Aha, a takže a to... A vy? To je trošku komplikovanější. Ačkoliv jsem žena z rodiny Feju, jo, nejsem jakože členkou jakoby toho, té hlavní linie, jakoby, no, že prostě trošku vedle. Hlavní linie, a co je to? Je to to, jak to zní. Jo, pro členku nějaké... Jo, to je jakože, že prostě jako té věd... No prostě to zní divně češní větvené rodiny. No prostě když je není jako přímá příbuzná nebo něco v tom smyslu, tak nezáleží na tom, jak silné jsou její spirituální síly, nemůže se nikdy stát mistrem té kurejnské školy. Takže, a jak jste silná vy? Bohužel... Je to jakože... Je to potupá, ale musím to přiznat. Jo, jakože nikdy nemohu si dovolit porovnávat své síly s mistry. Nebo s mistrovými. Aha, takže... Tak to je. No, no. Máte smůlu, dámo. Takže dnešní vyvolávání bude její první? Ano, dobrý muži. Protože... A vzhledem k tomu, že duch osoby, která umřela v dopravní nehodě, je obvykle velice silný, je obvykle jednodušší vyvolat tu osobu do našeho světa. To teda je dopravní nehoda. Vyvolávání se bude odehrávat zde, v dobrý muži, v této vyvolávací místnosti. Jak můžete vidět, sem právě to připravuji. Aha, a proč pořád pijete, to vám nikdy neubývá z toho? Takže tohle je vyvolávací místnost. Je to místo, kde duch média, teda kde jakože to médium mluví s těmi, kteří nás opustili. Hádám, že vám nevadilo, kdybychom se dívali. Ani o tom nepřemýšlejte. Pouze médium a klient mohou vstoupit. Aha. Tajemství kurejnských technik nemůže být viděno jen tak někým. No ale to nikdy nebránilo Maji, aby to dělala přímo přede mnou. Ticho, to se nestalo. Je to pro vaši vlastní bezpečnost, dobrý muži, pokud by se něco náhodou pokazilo. A právě proto, když začne to vyvolávání, jsou tady ty těžké dveře zamčeny. Zamčeny. O, tak proto je tam ten zámek. O, ano. Zajímalo by mě, jestli jste už měl to potěšení setkat se s Pearl, dobrý muži. Pearl? Je roztomilá... andělská mladá dívka. No, to teda byla andělská. No, to je divné. Je to moje dcera, a teď? Cože jste to chtěl říct?
Jak to máte, roztomilou dceru? Čisté srdce, které ví. Jo. Čisté srdce, které nezná žádné jakoby špatné věci, je v tomto světě velice mocné, dobrý muži. A chtěl bych vás požádat, abyste jako s ní nenavazoval příliš kontakt. No. Ne, jakože bych tomu vůbec měl šanci. Jo, prostě musím na vás, musím jako trvat na tom, aby se to nestalo. Dobrá, dobrá, chápu. Dobře. Meditation room. A jo, to je ten. Co mu furt padají brýle? Ještě tady bylo něco. Winding way. 19. června Fey Manor, teda jakože domov Feyu, Winding Way. Páni. Ta zahrada je opravdu úžasná, někdo do ní vložil spoustu, jako někdo se s ní stará opravdu s láskou. A co je tamto? Není to... incinerator, no, tak jakože ten... Ne kotel, no, jak se v tom pálí mrtvoli. Víte, co myslím. Ale samozřejmě je trošku jinak, že ne v také velikosti. No zkrátka, abych asi řekl kotel nebo něco takového. Vypadá docela do té zahrady nezapadá. Tak se podáme do něj. Je to malý kotlík. Nemyslím si. Jo, nemyslím si, že do vesnice jako je tahle jezdí popeláři. Takže každá rodina musí pálit své vlastní odpadky. No, to životní prostředí tomu určitě prospívá. Tak. Side room. 19. června, bla bla bla. Takže tohle je side room. Vypadá spíš jako odpočívárna. No a jakože jsou tam rozloženy žiněnky a vypadá, že na žiněnky. Matrace a že na jedné z nich právě někdo spí. Raději bych je neměl rušit. A jdem pryč. Ještě předtím bych se rád teda napil. Hej ty, počkej! Mám na tebe pár otázek. Jsem si jistý, že tenhle jižanský přízvuk už jsem někde si... Ne. Ne, jižanský, ne. Fuck. O, pojďte, pan Phoenix Wright. Jak se směl, už jsme se neviděli, tyjo, rok? Já se chci napít, vy jste, Lota Hartová. Vy jste Lota Hartová, že? Bingo. Já jsem ta jediná a nejlepší paranormální fotografka Lota Hartová. Paranormální, no. A takže pořád, jako, vás to baví, myslím být fotografem, fotografkou? Samozřejmě, já se nenapiju. Já to položím na hrnek, já na to kašlu. A dnes jsem na stopě velké věci, počkej a uvidíš. O, přesně tak. Není čas ztrácet čas. Vyvolávání už začne. Tuž? Raději bychom měli všichni, jako raději bychom měli pohnout a dostat se do té místnosti na meditaci. Na co čekáš? Pojď. Lota Hartová, aha. Jako myslel, jako... Prostě, že jako oni přemýšlel špatně kvůli tomu případu. Ale hádám, když se na to podívám zpátky, taky jsme si párkrát užili. Bez dvoj smyslu. Bez dvoj smyslu, pánové. Tak a teď začneme vyvolávání. Teda, teď začneme vyvolávání. Mystic Maya a ctěný hoste, prosím, vstupte do vyvolávací místnosti. S tímhle konečně dokážu sejmout všechny ty otravné muchy, jednou pro vždy. Slyšíte mě? Nebudou
Potomhle už o mě nikdo nebude moct říct špatnou věc. Určitě by si rád slyšel, určitě budete rád slyšet, jak se všichni začnou mluvat, ne? Ne, pane Raite? Já, no a samozřejmě, ano, jistě. Mystik Majo, máte klíč od místnosti? No teda, máš klíč? Ano, přesně tady. To je nejvíce uspokojující. Ten klíč je jediný, jakože je unikátní, takže prosím, starej se o něj dobře. Bude to v pohodě, Teto Morgan, nestratím ho, věř mi. No tak jako, když jsou tam ty dveře, tak jako na cestě tam se moc ztratit klíč nedá. Dobrá, pane doktore Gray, můžeme začít. Konečně, pojďme. Mám obavu, co se stane. Klik. Tak a teď v klidu na ně budeme zde čekat. Jo, prosím, vezměte si trochu zeleného čaje. Jakože z vynikajícího zeleného čase a čaje, ne čase, ale čaje. A no, tak jako ona, jakože vám z toho spadne čelist. Z toho, ježišmarja, strawberry je co? Strawberry feels forever. Oh, ježišmarja. Ta ne? No, takový to malý červený nízké keřičky, jahoda? Že jo, jahoda, myslím strawberry. To bych měl sakra vědět s větší pravděpodobností, ale myslím, že je to jahoda. Prostě jahodový desert, z něhož vám spadne čelist. Tak zadržte! Babko. Babko? Jak to, že nemůžeme jít do té místnosti? Drahá madam, máte úžasný přízvuk angličtiny, no jako úžasnou mluvu zkrátka, kde jste se ji naučila? Co? Ze srdce samotného srdcové země. Zkrátka, konfederace. Skutku, tak to bych vás ráda požádal, abyste se vrátila do tohoto srdcové země. Můj bože, to je překlad jako svíně, omlouvám se, ale jistě chápete. Cože? Tohle je Kurain Village. Vesnice Kurain. Pokud nechcete dodržovat naše tradice a pravidla, musíme vás požádat, abyste odešla. Omlouvám se. Páni, ta teda jako setřela lotu. A to je úžasné. Ano. Tak, a teď můžeme čekat. Nebo nezbývá než čekat. Oh. Tak ale moment, co to teď bylo? Zvolal se to zevnitř té místnosti. Bang. Hej, to jsou výstřely. To je výstřel. Promiňte. Slyšela jsem už předtím ten zvuk, je to výstřel. Vsadím na to své afro. Maja je uvnitř. Jdeme tam. No, pane právníku, jaký je plán? Co jiného, musíme se tam dostat. Co? Ale existuje jenom jeden klíč a ta holka ho má u sebe. Musíme to rozlomit, máme právo rozbít ty dveře, slečno Feova? No, ano, ale... Je tu jeden problém a to... Nesnažte se mě zastavit. Můžete potom poslat účet za opravu do kanceláři právnické společnosti v Raita společníci. Jo. A tomu říkám slovo chlapa. Slam. Phoenix se tam. Oh. Doktore Gray. Klik. Já jsem byla zavražděna. Majo? Ten muž mě zavraždil. Takže jsem ho zabila. Co? Další fotka. Asi hádám. Loto, v tuhle chvíli... Tahle chvíle je perfektní pro focení.
Nicméně, co se to tady děje? Tady ta osoba je... To je Maja? Odstupte. Prosím, nechte to na mě. Běžte, jako rychle běžte a informujte policii. Ale... Rychle. Ještě předtím, než budou další oběti. Jo, tak rychle, měšťáku. Nechme to tady na babce. Ho. Jo, můj telefon tady nemá signál. Takže jsem musel zavolat, takže jsem musel použít telefonní budku, abych zavolal policii. A? Už jsou na cestě, já se konečně bych rád napil. A děkuji. To je dobře, páni, to byl ale teda viděl jsem unikátní mysteriózní fenomén. No a vypadá, že je z toho skutečně poděšená. Ne, že bych ji z toho vinil. Já jsem vystrašený k smrti z toho, co se děje. Tak co mi řekneš? Loto. Hej, pane. Ta žena, Maja. To ona nebyla tím, kdo vystřelil, ne? No jo. Jo, Lota neví, že když Maja jako vyvolává ducha, tak celá její fyzická... Jako celý její fyzický vzhled se změní. Phoenixi, nemusíš nám to vysvětlovat. Ale na druhou stranu, uvnitř byli jenom oni dva, ne? Hádám, že to musela potom udělat. Ne! Maja nikdy. Loto, co víš o doktoru Greyovi? Moc ne, ale trošku jsem pátrala. Ten chlápek má hodně špatnou reputaci. Fakt? Slyšela jsem, že je dobrý v operacích a tak, ale jeho osoba smrdí jako mokrá, ne slepice, ale jako mokrá ovce. Mokrá ovce smrdí? Já teda necítím jako od nějakých svých 7 let, takže já vám nepovím, ale ne, že bych někdy viděl ovci naživo. No. Na vzdálenost větší než pár metrů, kdy jedu kolem vlakem, no jsem jel. Na druhou stranu hádám, že mám podobný dojem také. Já. Je skutečně rád ovládá. Jo, jakože v tu chvíli, co sestry nebo pacienti neskáčou tak, jak píská, tak se začne rozčilovat. Muselo být skutečně těžké pod ním pracovat. No dobře, no, tak já hádám, jdeme dovnitř. Změna, výborně. Aha, pane Raite. Slečno Feoa, jak je Mystic Mai? Už se vrátila do tohoto světa. Jo, jako, že vyhnání, technika vyhnání ducha byla úspěšná. Můžu se jí vidět, prosím. Pořád je v bezvědomí. Ráda bych vás požádala, abyste počkal venku na její uzdravení. No, až se zotaví. Hádám, že budu muset počkat. Policie je zde. Omlouvám se, že jsem vás nechal čekat. Dick Gumshoe. Who are you? No je to hodně falešně, pardon. Zase ty? Co tady děláte, detektive Gumshoe? No, popravdě je to docela vtipné. Jsem tady na obchodní cestě, kámo. No, takže bych se rád podíval na místo činu. Později budu muset všechny vyslechnout, takže zatím seďte v klidu, jo? A proč se tak na mě dívá? Měla bych vám snad ukázat místo činu, detektive Gumshoe? Jo, Gumshoe. Pardon, to jsem přehlédl. Já se nejmenuji Gumshoe. No a oba dva vstoupili do té vyvolávací místnosti. Hádám, že jediné, co teď mohu dělat, je zeptat se všech ostatních, co mi mají co říci.
Tak dovnitř, ups, můžu jít dovnitř nebo ne? Můžu jít dovnitř. No, policie tady jako rychle pobíhá a nikde to nevidím Máju. Hej, ty, není čeho se nedotýkej. Poslyšte, já se vás skutečně chci zeptat na pár otázek. Nedívej se na mě, jako kdybych byl nějaký kretén. Jakože, víš ten co, něco ti řeknu, kámo. Můžeš se mě zeptat na pár otázek, jo? Dobře, Gamšu, díky. Mája. A Mája. Nerad ti to říkám, kámo, ale... Jak to právě teď vypadá, ta dívka je jediná, která to mohla udělat. Jenom Mája a oběť byly konec konců tady zamčení. Ale Mája je... Můžeš se mě na ní zeptat později, kámo. Právě teď, jo. Musím něco dělat a musím sbírat musím mám nějakou práci a musím sbírat důkazy. Detektiv Gamšu vypadá jako skutečný profesionál. A přitom jeho výraz vypadá pořád tak nějak stejně. Nebo jako dojem z něho. Takže doktor Gray byl zastřelen, ha? Byl střelen do čela. Ale? A byl také bodnut nožem. Do hrudi. Ha? Nožem? Poté, co byl bodnut, ta, jakože ten finální zásah vyšel z té zbraně. What the fuck? Dobře. Tak teďka hrám do té Winding Way, ne? No a tady nic není, tak side room? Pozor. Jsem si docela jistý, že před chvílí tady někdo spal. Jako, jak vám můžu pomoci? Já jsem. Proč pořád děláš? To natancuje, nebo? A nemělo by už to jako začít? Začít co? Víte, jako to vyvolávání. Já bych řekl jako, ne? Jak mám přeložit like? Jako, jasně, když to používáte normálně, ale to je něco, jak když třeba používáme vole, jako, to je taky to, sázíte úplně na random, třeba Polreich, že jo, to je prostě vole, prostě normálně vole, mluvím prostě vole normálně, ne vole, prostě tam sázím vole. Tak to je něco podobně jako like a pochybu, že taková dívka by říkala vole, takže budu říkat asi jako, no, nebo prostě, něco takového, jo, asi prostě bude lepší, no. Ne, no, popravdě ta situace se trošku změnila. Prostě, co ti myslíte? Uklidněte se, ale... Byla zde vražda. Tun. Tak to nemělo takový efekt, jak bych si myslel. Takže prostě... Vražda je taková ta věc, kde prostě jedna osoba zabije druhou, že? Ano, osoba zabila jinou. Jak bych to řekla, to je jako... Jako prostě úplně bummer. Jo. Po všechny té snaze, to je všechno, co dokáže vyslovit, nebo jako to, co dokáže vypustit. Já omlouvám se, zapomněl jsem jako se představit. Jmenuji se Eeny Meeny. Eeny Meeny Miny Moe. Ne, to je Eeny Miny. Tak, ale stejně je ta říkanka dětská v angličtině Eeny Meeny Miny Moe, ale nevím, jak to pokračuje dál teda. To je dobrý. Na fakultě jako jsem výzkumnice a studentka parapsychologie. Parapsychologie? Přesně tak. Myslím, lidé prostě obvykle tomu říkají okultní studia, nebo něco takového. Jako nějaký nadpřirozený fenomén.
ACP a psychologické síly, takovéhle věci. To je docela mimo. Jmenuji se Phoenix Wright, jsem právník. Jiný Miney. Sakra, Miney nebo Miney? Já bych řekl, že... No do příště to zjistím. Takže co vás sem dnes přivedlo? No prostě tak jsem chtěla... Já jsem ta, která řekla doktoru Grayovi o tomhle místě. Požádal mě jako... Neznáte nějaký dobrý spirit medium? Je pravda, že doktor Gray něco takového říkal. A prostě jako mluvení s mrtvými lidmi a jako ty více jako osobností, to je moje věc. Aha, a proč jsi tady teda spala? Co ty tady, kočo? No. No, jako prostě mi nebylo dobře. Ha? Já prostě jsem alergická na sezamová semínka. Jsou jako... Prostě museli být v jídle, které jsem měla na oběd. A tak to nezní moc dobře. Takže já jsem prostě onemocněla, tak jsem sem prostě přišla spát. Úplně totálně se cítím jako, kdybych ztrácela svůj život, protože já jsem jako dlouho spala. The fuck. Takže vy jste tady celou dobu spala? No ano, od oběda. Takže nevíte vůbec nic o té vraždě, co se stala? Jako co? O jo, já jako totálně vůbec nic nevím. Takže kdo byl prostě, víte, zabit? Ten, jsem chtěl říct seržant. Ten, no, Jirko, vymáčni se. Chirurg, který požádal o to vyvolávání, doktor Gray. Bez reakce. Vy a doktor Gray jste se znali, že? Já nevím žádného, já neznám žádného doktora Graye. Vážně. Ale doktor Gray tvrdil něco jiného. Ha? No, prostě dlouho, jako dávno jsem byla jako pacient, jo. Zní jako kdyby se snažil něco skrýt. No tak pacient, hráli si spolu na doktora, je mi to jasný. Pojď, ukážu ti svoji sbírku motýlu, tak to asi nějak probíhalo. Jsem Helmut Oprava z komínu a já jsem jiný míný, nebo majný. Asi míný spíš, už říkám míný. Nikdo tu není, jako obvykle. Nope. Hej, jak se máš? Ty jsi Pearl, right? Přes, že? Mlčení je souhlas. Tichá jako obvykle. Ha? A co to má v té... To je ten klíč? Co to má ve své ruce? Už jsem to někde viděl. Ha! A čím to je? To dělají moje vlasy, že jsou příliš bodláčí, nebo málo bodláčí? Phoenix a jeho rage. Ups. Ta tady furt tancuje, tyjo. A už je zpátky. Tak já nevím. OK. No, takže zase moje vlasy. Vrátí se jí po třetí. Tak já nevím, já jí zkusím něco předložit. Třeba ten oznak? Tak nic. Dobře, no. Tak ne, no. Tak já jdu jinam. Třeba už Gamšu něco řekne smysluplnějšího. A nebo si to tady třeba musím prohlídnout. Ups.
třeba tu krev. Hej, kámo! Žádné dotýkání bez mého povolení. Ale já se jenom na to jenom dívám. No, prostě nemůžu být dostatečně pozorný, když... Jako nemůžu být nedostatečně pozorný, když dítě jako je tohle podezřelým z vraždy. Ne? Musím být jako dostatečně opatrný. Hádám, že když bych... Že pokud si chci prohlédnout tuto místnost, musím přijít později. Musím se vrátit později, dobře no. Tak nic. Takže bychom šli ven zase. A, výborně. Je pravděpodobně vyděšená k smrti, vzhledem k tomu, že se kousek od ní odehrála vražda. Loto? Jože bože, nedovol, abych byla další. Jík! Neděs mě. Co ti myslíš? Ty jsi ten, kdo mě děsí. A kdybych nebyla tak tvrdá, možná bys měl ve svých rukách další mrtvé tělo, mé. Loto, uklidni se a přestaň cení zuby. Viděla jsi nebo si všimla něčeho, co by nezapadlo? Nebo co by ti jako, co by si zapamatovala? No, možná jednu věc. Co? Jakou? Zdá se, že můj žaludek není stavěný na takovéhle věci. No, co? Kletby a duchové a tyhle věci se vrací zpátky, aby jako tě dostali a hádám, že už je toho moc. Čeho je moc? Být okultní fotografkou. Jsou to docela děsivé věci a myslím si, že se raději pokusím stát se fotografkou celebrit, alespoň pro teď. Jo, jakože budeš se snažit fotit věci, které jsou daleko blíž, jako daleko snáze dostupné. Jako méně nechutné, nebo takhle něco v tom stylu, ale jako více nablíštěné. Co je? Jo. Co je? Předtím jsem vyfotila pár žhavých fotek. Ho? Vzpomínáš? Vyfotila jsem na místě činu pár fotek. No jo, dvakrát. Jako vražda na seanci. Líbí se mi, jak to zní, bude to úplně úžasný příběh. Loto. Promiň, ale můj žurnalistický smysl ve mně hoří. Nerad mizím, ale musím se vrátit zpátky. Prostě jakože tam běhl as. OK. Nevím, co je děsivější, jestli Lota nebo ti duchové. A proč mám takový pocit, že už jsem si tím jednou prošel? Proč mám pocit deja vu? Tak můžu jít zpátky? Když tam vlítla Lota. O, drahá madam. Máte tak neuvěřitelně špatné načasování. A jako, co se tady děje? Dobrá, poslouchejte, vy ty taky, kámo. Řeknu vám nejnovější novinky. Právě teď zdá se, že vyšetřování nebude skončeno do pozdního odpoledne, zkrátka až do večera se bude vyšetřovat. To je skutku škoda. Hádám, že dnes v noci budete všichni spát v našem domě. No, jakože nemůžu věřit tomu, co se z toho dnešního dne stalo. Maja byla zadržena a odvezena policií. A já hádám, že se dneska v noci moc nevyspím. Takže 20. června v 8 hodin ráno. Ráno. Hádám, že v určitou chvíli jsem nakonec zabral. Doufám, že je Maja v pořádku, raději bych měl pohnout.
a jít za ní do celý předběžného zadržení. ASAP, nebo as soon as possible. A oni tam rovnou přesunuli, to jsou hodní. Tyjo, to si to sám jel 2,5 hodiny, jo. No vlastně s tím vlakem, no, asi jo. Niku, Niku! Já... Majo. Mystic Majo, Phoenixy. Co budu dělat? Nikdy jsem si nemyslela, že se může stát něco takového. Uklidni se, Majo. Zhluboka dýchej. Když o tom tak přemýšlím, naše první setkání, všechno to začalo právě tady, v té celé předběžného zadržení. Konečně jsem tě znovu mohla vidět a... To není tvá chyba, ty jsi to neudělala. Ne, já jsem to udělala, zabila jsem tu osobu. Majo, nezabila, určitě ne. Ale to jsi nebyla ty. To na tom nezáleží, stejně tak jsem to mohla být já. Byla jsem příliš slabá a já nemohla jsem ovládat sílu toho ducha, takže... Jo, nechtěl jsem s tím jako případem začínat, no ale... Nemusíš být na mě hodný, já to chápu. Majo, stejně jsi to neudělala. Takže ty jsi mistrem nebo něco takového té kurejnské školy vyvolávání? Popravdě, v tuto chvíli je to má matka. Ale vzhledem k tomu, že se titul přenáší z matky na dceru, hádám, že jednoho dne se jim stanu také. Ale spousta lidí si myslí, že to vyvolávání není reálné, myslí si, že to je jenom nějaká hra. Ty nám věříš, ne? Ano, protože jsem to viděl na vlastní oči. Když Maja vyvolává ducha Phoenixy. Nejenom, že se změní jejich hlas, ale také celý její vzhled. Je to nadpřirozený fenomén, který se stane pokaždé. To je pravda, že tady vypadá trošku jinak. Tentokrát se to stalo také. Doktor Gray řekl, že chce vyvolat tu sestru, takže... Majenino tělo muselo na sebe převzít její vzhled. Co se přesně stalo? Šla jsem do té místnosti s doktorem Grayem, zamčela dveře a sedla jsem si naproti němu. Dobrá. Zavřeli jsme naši oči a já začala vyvolávání. To zní hodně děsivě, jako nějaký příběh hororu. Jako nějaký horor. A to je ta poslední věc, kterou si pamatuji. Ho? Poté, co duch vstoupí do mého těla, sama sebe ztratím. Ztratím vědomí. Takže si nepamatuješ vůbec nic. Když jsem přišla k sobě, byla jsem, jako držela mě má teta v rukách. A byla tam krev po celém mém oblečení. O, ale vzpomínám si, že jsem měla sen. Sen? Sen? Jaký jsi měla sen, když jsi jako dělala to vyvolávání? Nespomínám si na něj moc dobře, ale... Byla jsem mrtvá a pohřbená pod zemí. To je super sen, tyjo. Nemohla jsem se hýbat a... A nemohla jsem se odtama dostat, děsivé. Tak nějak, to bylo. Aha. Nemám absolutně tušení, co bych na to měl říct. A taky tam byl ten velice známý puch. Nebo vůně. Pod zemí? Ano, nemohu si ho nějak zařadit, ale jako kdybych ten, jako kdybych to už někde cítila. Hádám, že to je asi všechno, co z ní dneska dokážu získat. Vrátím se později, Majo. Mezitím, prosím tě, se připrav, dobrá? Co mám připravit?